den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl startujeme překvapivě již první střípek kolekce Podzim-Zima 2023-2024 a jak jinak, než startovat s tím, dá se říct, nejlepším. Beate Heyman je tady a je mou krásnou povinností právě tento díl odprezentovat. A začneme pěkně z ostra, protože kolekce Podzim-Zima se povine také v zajímavých kombinacích zlaté, černé a různých průsvitů. No, nechte se sami překvapit. Jdeme na to. Nádhera, luxus, kvalita, originalita, dechberoucí krása a za mě to nejlepší, co vám přinášíme u nás na obchodě La Gabriela Ostrožná 38 v Opavě. A teď co? www.lagabriela.cz. Beate Heyman si nepřeje internetový prodej a my samozřejmě víme proč, ale jestliže se vám líbí nějaký kousek, neváhejte nás kontaktovat na tomto e-mailu, který tady teď aktuálně běží, protože tam najdete všechny informace, nefotíme vám fotečky a řekneme vám ceny, protože ty ceny jsou samozřejmě vyšší. Jedná se opravdu o exkluzivní materiály, o věci, které vám šatníku vydrží dlouho a jen tak někdo je nebude mít. A právě proto na www.lagabriela.cz tuto kolekci nemůžete nalézt. Ale co tam najdete právě nyní, jsou slevičky a také kolekce New Denmark, která je exkluzivní, nádherná a samozřejmě ještě letní, protože vidíte, že první kolekce, která startuje vždy Beate Heyman, ona přichází v období ještě hodně před vlastně podzimem, tak abyste si v klidu mohli promyslet a vybrat ty top kousky a samozřejmě se nám ještě stále navážejí kolekce ještě toho pozdního léta, toho high summer, kdy jezdíte na dovolené. Takže nejenom, že tam najdete spoustu krásných šatů, spoustu nádherných slev, kde jsou, prosím vás, slevy 50-60%, takže vůbec neváhejte navštívit tyto stránky a pobrouzdat si, najít si ten třeba poslední kousek, právě vaše číslo. Velmi mě překvapuje, že ženy ve velikosti 44-46 nenalezly stále ještě ty nádherné šaty z Kiry a nádherné kousky z Eskvala, takže určitě, až se vrátíte z dovolené, nebo jestli jste se vrátili, tak se koukněte na slavičky, protože to stojí za to. A my vám samozřejmě děkujeme za každou vaši objednávku. No a abych se vrátila k tomu, co jste viděli před chvilečkou, to byla nádhera, kde se snoubí právě efekty kůže, buď to v sukni, která je evergreenem, právě spolu s halenkou, šedou halenkou, takovou tou kovově, stříbřitě tmavě šedou, tak to měla na sobě Míša. Já velmi děkuji kolegyni, že krásně odprezentovala Beatu, protože to byla v skutku nádhera. Já když jsem toto video stříhala, tak jsem si říkala jako wow, to jsou kousky, které prostě jinde nenajdete. A na konci tohoto pořadu se dozvíte, co má společného street couture a vlastně to, že říkám, že je to pohodlné, takže určitě nás dokoukejte až do konce. A já se tady ještě zmíním, samozřejmě černá k podzimu a zimě patří. Viděli jste spoustu detailů, třeba na kalhotech, které jsem měla na sobě já. Ty jsou, jako byste na sobě nic neměli a přitom jsou tak elegantní. No a k tomu top s leopardním vzorem v té zlatočerné kombinaci s průsvity. To byla nádhera.
Ženy, já jsem z té kolekce opravdu nadšená, takže věřím, že se líbí i vám. No a pro ty z vás, na které to bylo třeba příliš ostré, na které to bylo příliš dravé, tak pojďme na něco jemnějšího, pojďme trošičku zažít Španělsko a smíchat to s podzimní kolekcí značky Beate Heyman Hola! Dress. Coco Chanel tento pojem proslavila, protože malé černé by měla mít ve skříni každá žena. Je to pravda, není to pravda? Je to takové dogma, ale dá se říct, že buď malé modré nebo malé černé by tam opravdu neměly chybět. A my jsme viděli právě dva modely, u kterých já se teď chvilinku zastavím z toho důvodu, že jsme už probírali dva typy postav. A byla to typ postavy jablíčko a typ postavy vlastně obdélník rovný sloup. A tady můžete vidět, že první model je spíše vhodnější na ženy, které mají tvarovanou postavu. Ať už jsou to přesýpací hodiny, a nebo teda ženy, které mají větší zadeček, menší ramínka, tam je nutné opravdu mít pas. Takže v tom vyštíhleném modelu, který je tak krásně zpracovaný a nesla ho právě má kolegyně Míša, tak jste viděli, jak ta postava najednou je tak ženská, ta silueta je skvostná a ženy, které mají právě tvarované typy postav, tak toto jsou vaše šaty. Ale vůbec nesmutněte, protože ty z vás, které mají třeba více postavu rovnější, anebo typ postavy jablíčko, tak ty, které jsem nesla já, tak jsou právě vhodné na efektivní zakrytí bříška a partie bříška, nebo nějakých nedokonalostí, které chcete vlastně schovat, ale pořád ty šaty působí prostě luxusně. No a my už se přesuneme do barevnějšího světa, protože ten podzim zima nebude jenom o černé, každopádně ta černé tam přibude, ale my se teďka přesuneme právě do světa pink odstín. Ovládla svět. Prostě ta růžová, magenta, různé barevnosti, odstíny růžové letos spolu se zelenou byly favority.
a obě dvě nám přecházejí do podzimu zimy. Takže také Beate Heyman samozřejmě zná trendy a vždy tam dodá něco, co nám prostě osvěží ten šatník. A proč se v zimě halit jenom do tmavých barev? Můžete zkombinovat černé kalhoty a pink svetřík. Nebo zkombinovat mramorované kalhoty Beate Heyman a k tomu právě pink svetřík. Viděli jste také nádhernou kombinaci tmavě modré, takové té modré, která pohladí duši. A ženy minimalistky, které právě holdují spíše té tmavě modré, tak opravdu tato halenka patří mezi evergreens, to znamená něco, co se stále opakuje. Akorát pozor, Beate Heyman pokaždé vyjde s jinou barvou, kterou neopakuje. A mezi ně patří právě ocelově šedá a tato tmavě modrá. Takže kdo si zamiloval halenky Beate Heyman, tak neváhejte, jsou prodloužené, takže vypadají spíš jako tunikoidně, takže ty ženy, které chtějí trošičku zakrýt tuto partii, tak velmi vhodné právě na vrstvení, kde si koupíte kratší sáčku, ale pod to si dáte právě delší halenku a skryje vám to trošičku tu partii boku. Vím o mnoha ženách, které s tím mají trošičku problém nosit ty krátká saka, tak to je právě věc, která vám prodlouží tu siluetu a krásně s tím popracuje. No a ženy, které milují bílou a které milují takový ten luxusní royal styl, tak pro vás byla ta nádherná bílá halenka, skvostná v kombinaci s červenou elegou a červenými balerínkami se zlatými detaily. Letos Hispanitas udělalo HH na botě, to znamená opravdu takovou sponu, která vypadá skvostně, necinká, je lehká, takže ta bota je opravdu lehoulinká. Všude jsou triflou vložky, takže všechno je odměkčené, příjemné. No a buď to jste mohli vidět vlastně špičky, takže opravdu boty do špiček, anebo boty, které jdou více do čtverečku, do kulata, kde máme místo na ty naše prstíky trochu víc. Takže kdo čekal na nějaké pohodlnější boty než jenom ty špičaté, tak určitě letošní podzim zima hraje právě pro vás. No a my už máme před sebou poslední video, kde jsme mysleli na vás všechny, které ještě vůbec nemyslí na ten podzim a stále toužíte po Beate Heyman z letních kolekcí, protože samozřejmě, že ty pozdní šaty, které dorazily naposledy, tak vám odprezentujeme právě nyní. Máme takovou malou ochutnávku ještě léta, takže koho čeká dovolená nebo nějaká svatba či jiná událost a potřebuje lehké vzdušné šaty, tak pro vás je toto poslední video. Zároveň pohodlný. Jinak to není luxus. Coco Chanel. Coco Chanel se jmenovala Gabriela Chanel. Já jsem Gabriela, to jistě víte. A já ji miluji, protože miluji celým svým srdcem, protože tato žena se postarala o to, aby luxus nebyl korzet, dlouhé šaty a aby jsme se jako nehýbali a nenadechli se. Přestože je to možná pro to mužské oko bylo krásné ty vosí pasy, ale Coco Chanel se postarala o to, aby jsme mohli mít pohodlí. Aby jsme ten luxus přetvořili a začali ho vnímat jinak. A to je odpověď na otázku a záhadné tajemství na začátku, protože to street couture, které vlastně má Beate Heyman pod svým názvem, pod vlastně svou firmou, tak to značí to, že luxus je pohodlí.
ten správný luxus, je totiž pohodlí. Takže když jednou zkusíte Beatu, věřím, že si budete buď spořit, anebo pochopíte hodnotu toho kousku úplně jinak a najednou vám za kalhoty 6-7 tisíc nepřijde tolik jako předtím, protože to prostě musíte vyzkoušet. Ono v čase uvidíte, že ty kalhoty vám budou sloužit mnohem déle než třeba jiné kalhoty, že jsou velmi nadčasové, že vlastně móda, která line ty trendy, nemá vliv na Beat Heyman. A důkazem jsou tyto šaty. Tyto šaty mám podle mě 3 roky a nikdo by to nikdy neřekl, protože vždy, když v nich vyjdu, tak vždy jsou všichni ohromeni, okouzleni detaily a nádherou látky a záměrně nenatáčím v aktuální kolekci, ale natáčím v něčem starším, abyste viděli, že Beat Heyman je nad módou. A je už to jenom na vás, jestli pochopíte, proč některé ženy půl roku spoří, aby si koupily rodinku z Beaty. A pak to sem tam třeba doplňují Niden, Mark, Monary, anebo Kirou, která se tak vzájemně propojí a dá se to tam krásně poskládat. Nebo můžete zvolit jinou variantu, koupit si jednou za půl roku jeden ikonický kousek, který je pro vás stěžení v šatníku a právě doplňovat to jinými značkami. Ale věřte, že ten jeden ikonický kousek, když si koupíte každý půl rok, tak vám za pár let vznikne nádherná rodinka také z Beaty Heyman a budete překvapené, že to prostě stále vypadá skvěle. Já vám děkuji za to, že jste doposlouchali až sem, líbili jsme se vám, tak dejte like, chcete s námi být v kontaktu, odebírejte náš kanál. Když kliknete na takové to naše logo kulaté La Gabriela žena s šatičkami, tak budete odebírat náš kanál a už vám nic nového neunikne. A já už jsem vám říkala, že se chystají na podzim různé změny a novinky a tak dále, o které byste mohli přijít, když nebudete právě v tomto kanále. Takže děkujeme vám za odběry. No a co vám popřát? Krásný nadcházející víkend, jestli jedete ještě na dovolenou, tak si to užijte na maximum, načerpejte energii, jestli nejedete, tak si třeba vyjeďte aspoň na kolech, nebo si užijte na zahrádce prostě krásný víkend, třeba v kytičkách. Každý milujeme něco jiného, každý jsme originál. No a co vám ještě říci, no zítra já vás čekám na prodejně La Gabriela, Ostrožná 38 v Opavě. A zařádíme si znovu Beatu Heyman z Denmark, protože to já prostě zbožňuju, takže vám ukážu, co všechno se dá kombinovat, co všechno můžete, jak nosit. No a samozřejmě na vás čekají slevičky. A slevičky neopomíjejte, protože ty jsou opravdu jako krásným doplňkem, právě když si potřebujete dodat do šatníku něco svěžího, my vám vybereme, dáte si kávečku, nebo to udělejte obráceně, večer si pěkně prolustrujte net, vyfuďte si, co chcete přichystat, přijďte za námi, ukažte nám obrázky, my vám to nachystáme a pěkně v klídečku budete zkoušet. My jsme totiž na naší prodejně pro vás a chceme, abyste se cítili jako pretty woman a my kolem vás budeme takhle trlikat, aby jste prostě měli ten svůj čas, ten svůj ženský, nádherný čas pro sebe. Příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mula s La Gabrielou. Mějte se fajn. Naschledanou.